Zdravím vás z Rokycan. Dnes vám ukážu něco, na co mnozí z vás už opravdu hodně dlouho čekají. Tak nebudeme dál zdržovat a jdeme se podívat. Tento pozemek se nachází v zastavitelné oblasti v městské části Nového Města v Rokycanech. Těhle krásných a rovinatých 2204 metrů čtverečních zcela jistě zvládnou naplnit vaše představy o dokonalém bydlení. Pokud jste někdo, kdo hledá příjemné prostředí s veškerou občanskou dostupností, neváhejte, zvedněte telefon a zavolejte si o prohlídku. Já se budu těšit.